Nokian VR Snowproof P. Řídíte se recenzemi? V tom případě je Snowproof P zimní pneumatika pro vás. Žádné jiné zimní pláště totiž nemají u českých řidičů tak dobré jméno jako Nokian. A zcela zaslouženě. Design zaručuje bezpečnost a efektivní výkon v situacích, kdy je potřebujete nejvíc. Nový koncept Alpine Performance poskytuje pneumatice kombinaci vlastností nejdůležitějších pro středoevropskou zimu. Záběr na sněhu, rychlý odvod břečky a odolnost proti výkyvům teplot. Za tyto vlastnosti vděčí Nokian extra hustému lamelování, optimalizovanému směrovanému designu a nové směsi Alpine Grip. Stejně jako u předchozí generace můžeme vidět u Snowproof P osvědčenou technologii sněhových drápů. Ty oceníte například při rozjíždění na měkkém či udusaném sněhu nebo rozjíždění do kopce. Pneumatiky před uvedením na trh testoval mistr světa Formule 1 Mika Hakkinen. I díky jeho zpětné vazbě mohli vývojáři značky Nokian dotáhnout jízdní vlastnosti Snowproof P k dokonalosti. Pneumatiku ocení hlavně majitelé vozů vyšší třídy, kteří hledají pláště s průměrem od 17 do 21 palců. We'll be right back.